Zástupci Svazu Vietnamců v Ústeckém kraji oficiálně předali vedení kraje a generálnímu řediteli krajské zdravotní skutečně velkorysý finanční dar. Prostřednictvím finanční sbírky mezi sebou dali dohromady přes 800 tisíc korun na pořízení zdravotní techniky, konkrétně plicních ventilátorů a generátorů ozónu. Sami vietnamští spoluobčané považují tuto pomoc za samozřejmou. Aby jsme ukazovali, že jako lásky od nás a aspoň něco pomoc a nějaký peníze, tak myslím, že to je taková boj proti COVID-19. Kromě symbolického šeku předali dárci i několik krabic s ochrannými pomůckami. Pro krajskou zdravotní je tento příspěvek velmi vítanou pomocí. Obdiv a velké poděkování našim vietnamským spoluobčanům, vietnamské komunitě, která dokázala v krátkém čase získat a vybrat mezi sebou nebývale vysokou sumu 800 tisíc, skutečně není málo peněz. A dokážeme po dohodě s vietnamskou komunitou za ně nakoupit to vybavení, o kterém mluvili s našimi zdravotníky, zejména jsou to ty plicní ventilátory. Už před několika dny například do Mostecké nemocnice přinesli Vietnamci šek na 100 tisíc korun, které jsou součástí tohoto finančního příspěvku. V Mostě peníze použijí na pořízení generátoru ozónu jako velmi účinného prostředku na dezinfekci zdravotnických prostor. Nové plicní ventilátory poputují do nemocnic v Ústí nad Labem a Teplicích. Hejtman Ústeckého kraje velmi ocenil nejen obrovskou finanční částku, ale i další formy pomoci. Pomáhali v místech svých bydlišť, pomáhali v rámci městských úřadů, obecních úřadů, pomáhali v rámci sociálních služeb, jednak šitím roušek, že jo, jednak i třeba pro policisty a vojáky, kteří tam mají službu, tak i třeba nějakým drobným občerstvením, nápoji a podobně. Jde zkrátka o to, že vietnamská komunita už k naší republice neodmyslitelně patří. Během předání navíc zazněl i jeden důležitý příslib. Ukazují to, že jsou součást našeho kraje, že to jsou občané, kteří tady žijí, kteří s tím krajem soucítí. Je to opravdu pomoc, kterou musíme ocenit, a hlavně tu částku, když si vezmeme. A to gesto, když řeknou, když budete kupovat a bude něco chybět, my ještě dovybereme a přidáme. Vietnamská komunita často opakuje, že naše země je pro ně druhým domovem. Za velkorysou pomoc jí náleží upřímné díky.